Subham astu sarva jagatam. Šťastný ať jsou všechny bytosti. Vážení přátelé, nikdy nezapomínejme na toto poselství lásky a přání dobra všem. Je to karma-jogická modlitba a jak víte, karma je nedílnou částí integrální jogy a podmínkou úspěchu v asparzajoze. Tato modlitba seslabuje totiž pocit individuálnosti, egoity. A proto je tak velice nutná pro jogínský pokrok. Bezpodmínečně nutná. Je dobře ji proto vysílat do vesmíru co nejčastěji, ale aspoň 2x nebo 3x denně. Tím pádem bude nás mnoho, uděláme šťastnější svět a přinejmenším naši vlastní krásnou zem. Toto poselství se vždycky vrací k tomu, a to už jsem vám říkal a stále to opakuji, vrací se k tomu, kdo je vyslal. Posledně jsme, jak víte, hovořili tady o králi Janakovi a o jeho 2 duchovních pomocnících, učitelích. Mudrci Aštavakrovi, 9x zlomeném Aštavakra, a krásné a moudré čarodejnici Sulabha. Byla to vlastně mýtická vědma. Dnes si o nich zas můžeme něco říct, připomeneme si je, ale hlavně o Sulabha. Tato moudrá žena byla opravdu dobrou, abych tak řekl, nejlepším doplňkem toho duchovního mudrce Aštavakry. Zatímco Aštavakra učil mladého krále moudrosti, Sulabha ho vyučovala ušlechtilosti a jemnosti citů a mravní ušlechtilosti. Říkala mu, víš, 2 schody poslední do nebe, to není jenom džnana yoga a asparza, kde pak? To je milosrdenství a láska. Král to nemohl dlouho pochopit. Říkal, no milosrdenství, to bych znal, živím žebráky z celého okolí, ale lásku, jak může někdo pochopit lásku? A tu se milá čarodejnice proměnila v božskou vílu, nejkrásnější bytost na světě. A když se do ní mladý král šíleně zamiloval, zmizela. Ale předtím mu ještě řekla, nikde jinde mě nehledej, než ve svém vlastním duchovním srdci. Tam mě najdeš jako lásku a láskyplné doplnění, základ všeho dobrého. Jinde mě nehledej. Ale král ji dal přesto hledat. Prohledali celý palác, prohledali celý park, prohledali nakonec celé město, ale po krásné čarodejnici ani vidu, ani slechu. A tak si milý mladý král nakonec vzpomněl na to, co mu řekla. Najdeš mě jako lásku ve svém vlastním duchovním srdci. Jako nejláskyplnější podklad všeho dobrého. Nikde jinde mě nehledej. Obrátil tedy svou pozornost do svého duchovního srdce a náhle ji tam spatřil. Byla krásná, mladá, snad ještě krásnější. Usmívala se na ně, lákala ho, volala ho k sobě, prostě mu slibovala všechno možné.
A král skutečně za ní začal spěchat vnitřně, v představě. Ale jak za ní spěchal, milá víla, nebeská míla zmizela. Jakmile se ale uklidnil a začal jen tiše a odevzdaně a s láskou očekávat, víla se opět v jeho srdci objevila a když chtěl za ní spěchat, opět zmizela. A to král poznal, že vždycky, jakmile něco chce, tak víla se ztrácí a když se jí odevzdává, víla se znova přibližuje. Tak poznal, že to, co je k sobě přibližuje, je čistá nesobecká láska a to, co je oddaluje, je jeho chtění a touha vlastnit a získávat. I zůstal klidný a usebraný do sebe a jen ji očekával, jen ji s láskou očekával. A tu konečně se víla přiblížila až k němu v nejčistším soucítění a nikdy ti dva už se nerozešli. Ve Vídeňském kraji se dodnes říká, že vlastně toto bylo základou učení bhakti jogy, učení velké lásky a odevzdanosti, ale já si myslím, že to je tak trochu pověst. Vždyť přece láska vznikla, když vznikl svět, bez lásky by přece ani nevznikl a vzniknout nemohl. Proč vám to vypravuji, přátelé? Protože integrální yoga to nejsou jenom meditace, úvahy a soustředění. Integrální yoga je především láska. Je to mnohem víc. Je to vnitřní čistota mysli a je to i rozumná, nesentimentální, altruistická činnost. Tato yoga zahrnuje, přátelé, celý život člověka. Vyplňuje ho a dělá ho účelný a smysluplný. Patří sem samozřejmě i karma yoga, to už jsme si řekli, yoga odevzdané činnosti, neegoistické činnosti. Ale hlavně láska. Yoga bez lásky k jejímu nejvznešenějšímu cíli mine se, přátelé, tohoto cíle. Bezpodmínečně se ho musí minout. Nebudete-li Boha milovat, říkají mudrci všech dob, nikdy se s ním nespojíte. V této boží tvorbě spočívá opravdu největší blaženost. Indové říkají nejvyššímu božství Brahman, říkají, že má 3 aspekty. Existenci, vědomí a blaženost. A blaženost a láska jsou synonyma. Čili je to úplná boží charakteristika. Bhakti yoga, čili yoga lásky, je yoga, řekl bych, nejstarší ze všech. Ale je úplně jednoduchá a každý člověk ji zvládne. Každý člověk ji může zvládnout, ať je pokročilý nebo začátečník. Samozřejmě, že nejhlubší láska, ta neosobní, to je cit vzácný. Vyznačovali si jim mudrci a svědci všech dob. I v křesťanství, svatý František například, nebo svatá Terezie, velká i malá. Obě, prostě i v jiných náboženstvích mudrci a svědci se vyznačují hlavně tímto citem obrovské neosobní vnitřní lásky. Uvědomí-li si člověk, že jeho podstata sídlí v jeho vlastním duchovním srdci,
tak jak to učila moudrá Sulabha krále Janaku, že to je nejněžnější a nejlaskavější podklad všeho dobrého, jak řekla. Od té doby by měl být jogín nebo žák jogi v nejbližší blízkosti tohoto citu. Sulabha dobře naznačila mladému králi, že pravdu nelze získat násilím a žádným velkým úsilím. Pravda tu už je. Pravý bhakta se proto ani o to nepokouší. Žádné úsilí nepotřebuje. Stačí mu láska. Stále a stále znamená to myslet na svoje vnitřní já, uvědomovat si ho s láskou a oddaností a to je prostě všechno. Víc nepotřebuje. Proto bhakta otevře srdce do kořán lásce, i když třeba ví, že ona už tam je, protože to je sídlo nejvyšší lásky. Je krásná, je mladá, je stále stejně žádoucí, je stále stejně milující a milovaná. Čeká na nás s veškerou svou vroucností, pochopením a také schovívavostí. Všecko vám odpustí. Není třeba se o ní namáhat. Není třeba o něco usilovat. Právě skutečnost neusilování souvisí s bhakti jogou. Není zapotřebí nic jiného, dalšího, než láska. Chcete-li doopravdy uspět. Nic, než dovolit, aby vaše láska pronikla do toho hlubokého duchovního principu co nejhlouběji. Proto je láska nepostradatelnou, opravdu nepostradatelnou složkou integrální jogy. A dokonce i nejmocnější přípravou asparze jogy, jogy nad protiklady. Ačkoliv to je naprosto, řeklo by se, yoga plná džnany. Není tomu tak, ta láska by tam scházela. Všichni moudří učitelé proto opakují stále a stále. Nebudete-li Boha milovat, nikdy se s ním nestotožníte. Moudrý člověk dává ale lásku nejen Bohu, dává ji i lidem. Nesnažte se, přátelé, zachovat si lásku jenom pro sebe. To je málo. A dokonce ani ne pro své nejbližší. To je sice pochopitelné, ale je to stále málo. Dokud jste nezrealizovali pravdu Boha, dávejte stále víc a bude vám víc dáno. Jenom mudrc se o to nemusí už snažit. Proč? No protože ta láska vychází z něho automaticky, bez jakékoliv snahy. On se s ní spojil, on se s ní sloučil, on je to jeho součástí. Proto je úplně automaticky z něho vychází. On je v jednotě se všemi a se vším. Ten se nemusí snažit o lásku, ale my ještě ano. My bychom na ní neměli nikdy zapomenout. Nejvyšší forma lásky, nejvyšší forma je odevzdání. Odevzdávejte se Bohu a jedině Bohu, aby vstoupil na vaše místo.
A nebojte se, že tímto odevzdáním vás ubude. Naopak, budete zde jako dřív, ale bez ega, bez egoistických zábran a bez egoistických faktorů. Pak poznáte i samotný zdroj lásky, odevzdáte se mu, otevřete se mu a poznáte svoji vlastní nesmrtelnost. Aniž byste to chtěli, aniž byste toužili po nějakých samádhy, samo se to ve vás otevře láskou. A bude to mít ještě jednu úžasnou věc. Než k tomu samádhy dojde, obyčejně se lidé bojí, oni ztrácí svůj egoismus a toho se polekají, často i utečou. Při józe lásky se to nestane, protože ta láska vás tak drží a tak zaujme, že zapomenete i na to, že se rozplýváte, vy se prostě rozplynete láskou do lásky samé, spojíte se s ní a zapomenete se bát. Tam žádný strach nepřijde v úvahu a přesto jste v poznání. Takový to má obrovský, netušený výsledek. Toto je pravá bhakti yoga. Yoga lásky a milosrdenství a oddanosti, nezbytná příprava k asparza józe, nedílná součást integrální jogy filozofické a když dovolíte, my si ji můžeme právě teď vyzkoušet. Posaďte se do klidu, do pozice, kde by se vám tělo co nejméně připomínalo. Narovnejte páteř, pěkně rovně. Můžete nechat oči otevřené nebo zavřené. A teď si vzpomeňte na někoho, koho máte nebo jste měli nejvíc ze všeho v životě rádi. Vzpomeňte si na tuto šťastnou bytost, uvědomte si ten cit, který k ní máte a intenzivně na ní nějakou chvilku myslete. Stačí 5 vteřin. Jde o intenzitu, ne o čas. Dobře, děkuji. A teď prosím tento cit, aniž byste ho provázeli podobou toho člověka. To zapomeňte, jenom ten cit, ten samotný veliký cit přeneste do vašeho duchovního srdce. To je tam, kam ukážete prstem pravé ruky, když řeknete já, to už jsme si řekli několikrát. Tam si přeneste tento obrovský cit lásky na Boha, na vaši vnitřní, nejkrásnější a nejživější souctnost. Nebojte se, že tomu člověku něco ubude. Naopak, přátelé. Když si tento střet vaší bytosti opravdu uvědomíte a soustřeďte se tam, prosím, soustřeďte se na tento střet vaší bytosti, na toto duchovní srdce. Pocítíte tam a už tam pociťujete. Pocítíte tam jemný, jakoby paprsek světla. Jakoby teplo. Teplo i světlo zároveň, ono je to obojí. Jakoby na to místo svítilo sluníčko. Cítíte to? Jen si to dobře uvědomte, to je to pravé místo vašeho bytí.
tam se teď soustřeďte s plnou láskou k vaší podstatě. Zatím jste jakoby dva. Vy, která se soustředujete, po který se soustředujete, a to, co je předmětem vašeho soustředění, ale nakonec je to jedna nekonečná skutečnost. Ona to není bytost, protože to je nekonečné. Je to skutečnost. Myslíte na ní s láskou a vy se do té lásky, neboť ta skutečnost je samotnou láskou, vy se do ní propadnete, přátelé. To je bhakti yoga. Ano, tak. Ještě trošku. A ještě trošku. Přidejte na tom citu. Tak je to správně. Zůstaňte v tom, nestrácejte se mimo tento obrovský cit a pociťujte, že to přichází zároveň k vám. Vy jdete k tomu a ono to jde k vám. Ono se to spojuje s vámi. Je to nekonečné. Je to plné lásky a nesmírného, nepopsatelného štěstí. Děkuji vám, přátelé. Subham astu sarva jagatam. Šťastný ať jsou všechny bytosti světa. Om Tat Sat.